Nárazem do stromu nedaleko Litovle skončila ráno cesta autobusem do Ostravy po D35. Zřejmě nikdy nebyli venku a žili tu mezi hromadami výkalů. Přes Zlínsko právě prchá jí bankovní lupiči. V patách jim je víc než 100 policistů se psy a speciální technikou. Nad krajem krouží policejní vrtulník. Tomáš totiž seděl na zadním sedadle auta, které se snažilo ujet policejní hlídce. Řídil jeho o 2 roky starší kamarád. Aby mohl být souzen, musel si pro fajfra policie dojet až do Thajska. Tam Čecha zavedla jeho slabost pro mladé muže. Hygienici varují pozor na čím dál tím víc oblíbenou pedikúru rybičkami. Procedura totiž lidem může způsobit vážné zdravotní potíže a výjimkou není ani žiloutenka nebo virus HIV. A nedostatek vody trápí i jižní Moravu. V rybnicích hynou ryby po metrácích a letos zasazené stromky usychají. Zemědělci brzy začnou počítat škody. Teď už by je nespasil ani déšť. Koně vzvlétly nad Prahou ve vojenském speciálu, odletěly 4 klisny do Mongolska. Pokračuje tak projekt Pražské zoologické zahrady na udržení koně převalského ve volné přírodě. Pejsek jménem Šotek žil u paní, která psi milovala, ale měla jich 20 a to se Šotkovi nezamlouvalo. Trápil se, až nakonec skončil v útulku. Unikátní polský prales, který je zapsaný na seznamu UNESCO, je v ohrožení. Vláda vydala povolení k rozšíření těžby. K zemi tak jdou staleté stromy. Aktivisté se snaží těžbě zabránit. Napáchané škody už se ale podle nich nedají napravit. Nevěra a žárlivost, to jsou témata dalšího dílu z cyklu Jak to dopadlo. Honza Musil se vydává po stopách hrdinů příběhů, které jste mohli vidět v jeho pořadu Nebezpečné vztahy. Hrdinů, jejichž osudy vás zaujaly. Tu naštěstí zachránil náhodný kolemjdoucí, který slyšel její volání o pomoc. Předtím ji ale útočník stihl surově zbít, takže skončila v nemocnici. Další zajímavé místo pro vás objevil kolega Karel Zítka. Krásná vyhlídka, hezká příroda i exotika v kontaktním zoologickém parku. Dlouhé kníry, upravené bratky a pořádné plnovousy. 30 řádně zarostlých pánů se sešly na bousovém šampionátu a utkali se v takových kategoriích, jako jsou odvážné vousy, dlouhé a přirozené, nebo třeba volný styl.